Vystudoval Královéhradeckou obchodní akademii, poté nastoupil do spořitelny, kde prošel různá oddělení a skončil jako hlavní pokladník. Aby se vyhnul pracovnímu nasazení, odešel za dva světové války jako operní pěvec k profesionálnímu divadlu v Olomouci, kde se trval do roku 1954. Jako neškolený tenor si však hlas poškodil a tak přišel do Čihohry. Jako dítě ministroval a zpíval v kostele Nanebevzetí Panny Marie na Velkém náměstí v Hradci Králové. V letech 1954 až 1985 byl v hereckém angažmá v městských divadlech pražských. Celý život hrál optimisticky naladěné, bodré a příjemné české muže z lidu, rozverné chlapíky do každé životní nepohody. Za svůj dlouhý herecký život hrál v téměř 70 českých filmech, ve 200 televizních pořadů jakož i v mnoha desítkách divadelních her. Mezi nezapomenutelné role patří například jeho vysloužilý voják Martin Kabát z filmu Hrádky s čertem, nebo pozoruhodný výkon ve filmu Florence 13:30, či role, kdy vystupoval coby amatérský dirigent Honza ve filmu Hudba z Marsu. Spolu s půvabnou kolegyní Irenou Kačírkovou natočil pod režijním vedením Ladislava Richmana patrně na světě vůbec první filmovou písničku, což byla obdoba dnešních videoklipů. S názvem Dáme si do bytu je pochován na hřbitově v Hradci Králové, Pouchově. Byla po něm pojmenována ulice v Hradci Králové.